Ahoj, Jarino. Franta je tady. Promiň, jsem byl na hajzlu a Květa v kuchyni, víš, čumí na bednu. Ona vždycky nic neslyší, protože čumí, vole, rozumíš, ty vole, nic nevnímá, ty vole, o to, ty vole. Sleduj, koukej. Květa! Franta je tady! Vidíš? Kdyby to se mohlo bouchnout vrtulník a ona bude vědět hovno, vole, protože nic nevnímá. No. Ale to máš pěkný, tady to je nový, ne? No, ale nešej na to, vole. Včera jsem to přidělával 2 hodiny jako blbec, vole, to drží slovo vůle. No, promiň. Pojď do mě, půjď dál. No. Jsi u mě nebyl, víš, ještě? No, nebyl. No, tak. Tohle to je náš obývák, tohleto. Dobrý, ne? No, dobrý. Tak, jasně, že dobrý. No, dobrý, jo. No. No, a co jsi potřeboval vlastně, Frantíku? No ale já si jdu pro ty pruty, jak jsme se domlouvali minulý týden. Jo, ty pruty. No. Ježíš, já jsem taky trouba zapomnětlivý, viď. No. Jsem... A nejseš. Jo, jsem. No, seš. No, no, no. Nespěcháš, ne? Dáš si něco, co si dáš? No. Tak kavčo rychlý bych mohl. Jo. Květo, udělí nám 2 kávičky, jo, dík. Květo! Květo! Snad není pravda. No ale počkej tady chvilku, jo. Jo. Květo, ty vole! Kávička se už dělá. Tak, počkej, kdo tady. Tak, kde jsme to skončili? No, u těch prutů, vole. Jo, aha. No tak počkáme na tu kávičku, ne? No. Tak. Pěkný obraz tamhle. Jo. Víš, kdo to maloval? To nevím. Vždycky se ptám a nikdo neví, děleče. No a kdo to maloval teda? Nevím. No hele, jak bylo na dovolený, vole, vůbec? Hele, super. Bomba to byla. Jak jste byli? Na džerbě, u moře, veď. No hele, super, tak já ryby, žena si grilovala řiťák na pláži, no. Jo, dobrý, jo. No, ti říkám super, tak moře, viď? Ale tak je to super, takhle vypadnout na chvíli, viď? O, tak to určitě. Aha. Takže spokojený, líbilo se. No bomba, dostřílel jsem video včera akorát z dovolení. No, jsem měl kameru, víš, od Pepika. Od Pepika, jo? No, od Pepika, tak on si ji koupil teďka loni, jak byl v tom Německu, víš? No. No, on ti ji půjčil, jo. No, jasně, tak jsme kámoši, jsem mu řekl, viď, a půjčil mi ji, no. To jo, no. No tak hele, jsem měl hračku, vejď, na dovolený, no, tak prostě jsem furt točil, no. Tak jako, víš co, Květa furt, jako, že s tím blbnu jak malý Jarda, no, tak, ale co mám dělat, jako, tak mám se na ní dívat furt, jak se válí na ručníku na pláži, nebo co, vejď, tak, jako, co bych chtěla, no, tak, se na ní dívám už 10 let, vejď. No, Květo, už je to kafe? Květo, sakra! Vidíš to, co mám doma, není, ty vole. Televize z tebe udělá fakt debila. To? No tak ještě ho nemá. Mám prej chvilku počkat. No. No tak já ti pustím do videa z tý dovolený, ne? No, tak třeba, no. Tak kamaráde, ještě teplý, jak je čerstvý. Tak. Čup. Počkej, tady kanál to je. No ty vole, ona se mi v tom zase štrachala. Květo! Který kanál je video? Květo!
Ty vole, to je ženská nenechává. Bych se posral. Já ti něco řeknu. Na zemi byl takovej ráj, když si jo, ale pak pán Bůh uplácal ženskou a konec, vole. Všecko se to posralo, ty vole. Aha. Jo, tady to je. Počkej, já si to napíšu. Nenapíšu, vole. Tuška, papír, vole. Nic, vole. Srát na to, ty vole. Tak, ty vole. Dáme play, vole. Tak. Jsem k tomu udělal titulky taky, viď? No tak, když už tak už, jo. No, vlastně. Ty vole, víš, jaká to byla práce? Jsem měl asi 7 hodin natočeného materiálu a teď člověku je líto něco vyhodit, že jo? No ale zase 7 hodin to by byla strašná nuda pak to video, že jo? No, to jo. Ale víš co, já jsem si řekl, seru na to, udělám dobrý video z dovolený a sestříhal jsem to na 2 hodiny. Tohle video má 2 hodiny? Dobrý ne, vole. No ale jak jsem tak přemýšlel, co z toho vyhodím a co tam zůstane, to byl boj, to ti řeknu, ty jo. To je spousta krásných záběrů. To jako budem teď koukat na 2hodinový video. No dejt ne, mám to hotový, vole. Hele, tohle to byl náš hotel, jo. Taky jsem to napsal dolů do titulků, že jo. No tak má to nějak vypadat, ne, když už to děláš. To je jasný. Vidíš ten výhled z okna? To jsme fakt měli. A tamhle to byla taková pizzerie, jo. Tam ti dělali pizzu. Květa milovala sírovou, ale ta ančovičková, to byla pecka, absolutní. No tak, to víš, no. Cizina. Jo. Hele, vidíš tamhle vzadu? Mně se ta kamera trošku klepala, ale... Ty vole, to je západ slunce. To je krása, viď? Je. Yeah. Čověče, to tam bylo každý večer. Já tam jsem chodil na ryby tady. Jo. Yeah. Tady jsme chodili na zmrzlinu. No to ale tam ti měli jahodovou, ale výbornou stračatelu taky. Ale Květa ta furt meruňky, ta to furt žrala meruňky, meruňky, furt do pola, jako blbej. A jí říkám, nežer to, ale budeš mít sračku. No ne, vole, furt meruňky, jako blbej. Cesta, jak teď jdeme, tak to trvá asi 30 minut, jo. Jo. Ale všímej si, kolik lidí je na začátku, jo. Vidíš to? No jo. Tak vidíš, kolik jich cestou nahoru odpadne. No. A já jsem celou tu dobu držel tu pitomou kameru a došel až do konce. To tam taky uvidíš, jo. Jo. Taky víš co, nejsem v cukru, že jo. Jsem, něco vydržím, jo. Ale víš co? Počkej chvilku a já si dojdu to, víš co? Víš co? Vysrat. Máš. Jo. No, hele, koukej v klidu, já jsem hned tady. Jo. Nesu kafičko. Hele,
Kávička, ty vole, sorry. Děkuju hodně. Promiň. Tak, hele, ona ještě Květa dělá nějaký koláčky. Jo. Ale výborný, jo. Ona dělá takový meruňkový s marmeládou, ale po těch se můžu utlouct, kamaráde, ty jsou skvělý. Jo. Tak kde jsme? Počkej, to už je skoro konec. To jsem sral skoro hodinu, jo. No já nevím, ale jsem na to koukal a teď byl nazpátky. Jo, člověk se začne a stráví tam času jak v porodnici, co? Víš, jo. Hele, to je dobrý teda. No. Hele, tohle to už není zajímavý, ale to už točila Květa. Jo. Víš co, v nějaký restauraci, no, to stojí za hovno. Ale víš co, nechal jsem to tam, radši ne, aby neměla keci, víš co, znáš to, vole. Jo, tak to už ne, vole. Ne, počkej, tam už je prdlaj zajímavý. A tak, jak víš. Jo, ale počkej, něco jsem ti chtěl ještě ukázat. Sleduj, no. Sleduj. Hele. Víš, jak jsem to udělal? Ne. No. Zastavil jsem video a zmáš jsem stop motion. Je z toho tenhle obrázek. Víš co, si to chci nechat vytisknout a udělat normálně obal. Víš co, to bude pak jak z videopůjčovny. Počkej, to má jako pokračování? No jasně, tohle je video z prvního dne, počkej, ti pustím druhý den, počkej. Ne, počkej, jo, já vím, už mě to moc... Počkej, vole, to musíš vidět, tam jsem na rybách. Ti ukážu, kolik jsem nachytal cípálů, kamaráde, a jiných rybáreň. Má taky titulek. A když už se to dělá, tak pořádně ne. Hele, tak tady na ty skály jsem chodil s prutama. Tajný místo, vole. Nikdo tam nechodil. No ale tak chytil jsem tam hovno, jak jsem pak jako začal chodit jinam, jo. To tam bude za chvilku, počkej. Jdeš na hajzl, jo? Nepochčí prkínko, vole.